Nejdůležitější je ustanovit nový parlament. A to samozřejmě je rozhodnutí pana prezidenta, nebo je to rozhodnutí, které nastane i bez toho, ale já předpokládám, že on tak rozhodne. To znamená, že 8. listopadu uplyne ta lhůta. No a je potřeba, aby ty strany, které se dostaly do sněmovny, se domluvily na složení ty sněmovny. My jsme se v roce 2017, kdy jsme vyhráli volby, chovali podle principu, podle demokratických úzusů, to znamená, že jsme nedávali žádné vzkazy, jak dneska nám dávají vzkazy ta pětikoalice. A to znamená, že když proběhne ta sněmovna, tak následně vláda podá demisi a až potom pan prezident někoho pověří o vyjednávání vlády. Takže já bych chtěl jenom říct, že není tady žádná situace, že by něco se zdržovalo. Naopak čeká se, než si teda pětikoalici rozdělí posty ve sněmovně a samozřejmě i ve vládě. Takže z naší strany my zatím nemáme co říct. My čekáme, že teda budeme osloveni ohledně vyjednávání ve sněmovně. Tam jsme rozhodli o tom, že bude vyjednávat pan Vondráček a pan Faltýnek. Rozhodli jsme o tom, že novým předsedou našeho klubu je paní Schillerová. Takže to je asi tak všechno. Ale přece jenom se zeptám, v sobotu jste říkal, že oslovíte koalici spolu a budete chtít s ní začít vyjednávat o vládě. Tak je tohle na stole, nebo prostě odejdete do opozice? Já jsem pana předsedu oslovil už po volbách, ale oni vyjednávat nechtějí a v podstatě si skládají tu vládu, kde teda ano, mají většinu z těch pěti stran, takže to je ten stav. Čili směřujete se pomalu i mentálně s tím, že odejde hnutí ANO do opozice? Pane redaktore, já jsem smířený dávno ze vším. Jako já už jsem starší člověk, takže já se nepotřebuji smířovat mentálně s ničím. Já, Ellen, tady chci říct, že tady ten polistopadový kartel, který tady to rozkrádal, tuneloval a ničil tuto zemi a který jsem porazil v roce 2017, tak ten systém zkrátka mě ve finále porazil, ale volby jsme vyhráli my. My máme 72 mandátů, trojkoalice spolu má jenom 71 mandátů, no a ta pětikoalice má 108 mandátů, takže my umíme počítat a je to návrat do starých časů a to, že na to lidi zapomněli, tak samozřejmě to mě mrzí, ale je to tak. Připravujete se tedy na roli předsedy opoziční strany? Určitě, já jsem připravený. A budete tedy ve sněmovně jako poslanec nebo ne? Protože jste před volbama říkal, že v žádném případě po volbách jste připustil, že ano, tak jestli byste to mohl... Tak ano, tak já reaguju na situaci, hlavně, že mi lidi psali, abych v politice zůstal a na základě toho jsem změnil své rozhodnutí a když jsem to oznámil v neděli v Čau lidi, tak jsem dostal stovky podpůrných mailů a dopisů, protože potřeba si říct, jak to vlastně je. My jsme získali téměř stejný počet hlasů jako koalice Spolu. Ano, oni vyhráli asi o 35 tisíc hlasů. No a když se podíváme, kolik dostali hlasů Pirstan a strany, které se předpokládali, že se tam dostanou, nedostali, jako Přísaha, ČSSD a KSČM, takže je to stejný počet hlasů, takže vlastně ta společnost je stále rozdělena víceméně na půl a bohužel teda s námi nikdo nechce jednat, i když samozřejmě máme z ODS 106, myslím, a ze STANem 105. A historicky experti říkají, že čím víc stran ve vládě, tím je tam větší riziko nějakých komplikací, ale je to rozhodnutí ty pěti koalice, které my respektujeme. Prezident vlastně už před volbami řekl, že pověří sestavení vlády předsedu nejsilnějšího klubu poslaneckého. Očekáváte tedy od něj pověření v průběhu listopadu například? Předsedu klubu ne, předsedu strany, myslím. No. To uvidíme. To uvidíme. Já v neděli, když jsem mluvil s panem prezidentem, tak ano, mluvil o tom, že když nastane ta chvíle, tak mě osloví. Čili by vás pověřil sestavení vlády, prezident? Tak
on to opakovaně říkal a je na mě, jestli to pověření přijmu nebo nepřijmu.